Vamos a subir sin olvidar. Si me usan estos puestos, imaginen. La Bridana. No sé si se me meten los dos bravos, pero... No. Jinak já natáčím a on a já mám uvít tady jako, že já točím. Jo. A ne tady k můj kámoš. No tak mašu. Pardon. Proč to líbnu? Viděl jsem chtěl si zvýšit dát hrát. Jsem chtěl dát hrát a dal jsem líbnu. Jsem to nechtěl udělat. No ale fakt. Čom? Já jdu hrát sola. S tebou teď půjdu hrát sola dua. Skrepí mi to jistě. Já jsem spavnul medvídka. Sakra! Jsem deváté. Ještě že nula. Jsi deváté. Jsi mnou budeš první. Sola, to těžké. Budeme vzít sobě, sola. Jo, kdybychom týmej to dali, tak kdo by ti dopořadali na nás. Dua a dua, aku taruh tapi tak boom, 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 boom. Arthur, hey Arthur, hey kita, hey kita kita. Jaké mám kolo? Mám pětku? Co? Jaké zás? Ne, já už budu, počkej. Musím si teďka invitnu. Tady a se. Tam co? Proje, no to, aby se dal tak, dále. Exit. Startoukem si dal, máš. Mám plus 8. A 60. Accept. A mám tebe? Hm? Jo. My jsme kámo, čum se na tu Leu. Hej Martin, ta Leo má jenom tyhle ty dva. Jo, tak já udělám ten klub. Tak já udělám ten klub, jo? A vem ještě Leu. No, ona je prezident. Kámo. Počkej, tak divně ten klub. Dej social. Dej social. Ještě. Takže na pár metr. A můžeš si takhle tak vyhlasovat další. Bom. Já mám tu na pár trojce. Tak já jdu vytvořit klub, jo? Jo. Já už mám upgradenuté všechny. Kromě toho horšánka. Kamu? Můžu hrát za něj, nebo mám hrát za ty ostatní. A dej zase YouTube. Jsme YouTubeři. Je i o u t u b e YouTube. Tak se připojil. Počkej. Já teďka musím vyjet z hry. Já dělám dua nebo ty si dal training. Ty si dal training. To může dát exit. Můžeš dát. Jsem chtěl mít training na chvilku. No, tak dáme tady kto? Počkej, já jsem... Jdeme hrát? Počkej, já jsem teďka offline. Proč? Protože, já jsem vytvořil ten klub. Počkej, dej cancel. Počkej, trénink.
lief a napiš YouTube, tam napiš. YouTube? Počkej, já to tam napíšu. YouTube E. I o tubu E. I o u. Jak to nejde? U b u v YouTube E. Ona, to mám modrý kaktus. Kde je i u tebe? Prýmají všichni i u tebe. Počkej, hledej tam, kde jsou. Počkej, aha. Proč to hledáme tak složitě? Počkej, no. Profil. Join. Proč to hledáme tak složitě? Já ti dám viceprezidenta, no? Mhm. Na co viceprezidentku? Viceprezidenta ti dám. Aha. Počkej. Já jsem tě lívnul. Tě lívnul. No. Jo. Počkej. Jen jsem. Pole, pif. Počkej, já budu se nejít ještě to. Já babro karu, ty jeden malej baborko. Jak mi říkáš ty jednaké kino, rikino? Šipino? Já budu muset ještě to... Já budu muset ještě to... Jak se to mění? Musím se ještě naučit, jak se to mění na... Počkej, já se koukám. Já se zkusím. Tak, jdem. Jdem hrát. Teď dal trénink mám. Já nehraju. Hráš. Jsem se dal exit. No, z tréninku. Trénink. Poko, pane bože, nechoď po nich. Pojď za mnou. No, pojď za mnou. Jdem pro tu trůnu. Ajajaj, zdrháme. Pojď za mnou, teď tu bude robot. Říkám ti, pojď za mnou. Come on, help me. Co jsem za robota? Ten robot je proti tomu. Ty jsi mnoha. Help me. A proti mě jde robot. Help me. Jo, kamo, kdyby měl... Help me. Kamo, kdyby měl... Help me. Kámo, kdybych měl bude. Ty říkáš úplně. Nesmíj se. To je krásné. Aspoň mu dám kill. Aspoň dám kill, ne? Normálně se spázal. Ty, dělej. Běž po nich. Běž po té šíle. No ty, vodě, jsme čtvrtí. A se mě něco zase... Minus jedna. Beru si kolka, ber si puka. Ber koka. Já se z toho zvládl. Vezmi si puka. Paka paka, paka paka, paka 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 paka. Až budu mít rozu nebo Eltima. S těma budu gamit. Potom uvidíš, jaké to bude. S Eltima nebo s tím. Až do mě zase spektejčí to bude. Pozor, budu, jestli to nevadí Eltima. Můžu se tady? Aha, ne, oni nebyli spolu. KFC? Aha, ne. No, mě se nemusí starat, mě to nevadí. Jdeš na toho bude? Podívej na mě.
Půjď si tam šel. Řekl, zabije. Vem to. A rychle utíkej, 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 utíkej. To máš ty. Co? To je moje oblíbená pohádka. Martin, jedeš. Jo. Hraješ. To je filmová. Filmová? To není kreslené. To nevadí. To bude krátké video. To je film. Já tam budu koukat, ale já dělám jedno. Tady musím se zabít. Ale mám asi stresu. No a to bylo pro dnešek všechno, lidi. Pa, pa. Čaute.